OK, tady zdraví, vítá vás u nové vraté Lachty, dneska se klasicky podíváme na nové týdenní slevy Double Money, Triple Money a další bonusy. Jako vždycky začneme na internetu v Legendary Motorsports. První slevu, kterou tady máme, tak máme na Grotty Cheetah Classic necelých 270 tisíc. Následně tady v Elite Travel máme docela dost sleviček, první na Seasparrowa, následně na Seabreeze, potom na Alpha Z1 Ultralight, to je dobrá kravenka, to docela doporučuje, to takovej. Když si chcete prostě odpočnout a fakt si jako v klidu zalítat, tak za mě tohle je úplně ideální způsob, jak se nějak počilovat, protože není to rychlý, je to lehce ovladatelný a je to pouze pro jednoho, takže ideální fakt na nějaký dlouhý osamělý večery. A poslední stav je tady na Velumask leckýho Caio Perica. Mrkneme na Warstock, bychom taky něco teda měli mít. Princeva je na Tulu, tohle letadlo dokáže měnit tedy tu svoji vlastně čepel vrchní a můžete to mít jak vertikálně, tak i horizontálně. Tím pádem z toho můžete vlastně udělat takovou helikoptéru. A pak tady máme takovou decentní stavu na Hydru. Tak a poslední stavu, tady máme v Santa Sandra Superautos. A to je konkrétně na Bravado Buffalo STX, upgradovanou verzi Franklinova autíčka. Myslím si, že tohle auto je fakt hodně na úrovni a ten design, co se na to dá dát, hodně hezký auto. Reálně snad nejhezčí sedan, který je v této hře. Což mi vlastně napadá, že to jsou asi úplně ty stejné slavy, jako byly minulý týden, takže Rockstary se na nás trošku vyflákly. Každopádně Double Money a Triple Money tady jsou jinačí, to jsem už kontroloval, takže se nebojte nic, jdem se na to hned podívat. Mrkneme se zase klasicky Escape, Online, Jobs, Rockstar Created. Tady si dáme racy a všechny racy jsou za Triple Money a Triple RP, to je stejný jako minulý týden, ale pozor, je tady jedna změna. Když si tady dáme mise, tak na všechny nové mise s Franklinem a Lamarem máme Double Money, pouze Double Money, jo, to jsem neviděl hodně dlouho, že by to bylo bez Double RP, ale to tady sami dobře vidíte, tak tady máme pouze Double Money a žádný Double RP. A dokonce pořád to tady mají seknutý a ratingy na 0%. Málem by jsem zapomněl, ještě na internetu tady máme jednu slevičku, kterou ale myslím si, že už všichni víte. Tady si dáme hangáry a na všechny hangárky tady máme nějakou tu decentní slevičku, která je asi 40%, což je úplně stejný jako minulý týden, takže opět Rockstaři se nám úplně moc dobře nepředvedli teda. A teď klasicky poslední dvě věci, auto v Diamond Casino a auto v podzemní garáži. Takže v Diamond Casino tady máme tohle docela dost pěkný BMWčko, který se mi líbí, v GTAčku nevím jak se jmenuje, omlouvám se, ale v realitě to je nějaký BMWčko starý a to je fakt jako very nice, skoro je to jenom dvojdveřový, ale ten zadek jo, já to mám rád, tady ty starý báva, nejde nic, bohužel dámy a pánové, pokud se vám to nelíbí, omlouvám se, ale za mě to je fakt jako pecka. A teď už jenom podzemní garáž. A dámy a pánové, jsem viděl, co tady máme a tento týden to je fakt docela výhra. Nebudu otálet a dám vám to hned ukázat. Je tady to krásný Fister Comet S2 Cabrio, který jsem si minule i tunil a myslím si, že tohle určitě stojí za to si vyhrát v této podzemní garáži. Hned se podíváme na to, co pro to musíte udělat. Mko Los Santos Car Meet Price Ride Challenge. Umístí se top 1 po 5 dní za sebou. Konkrétně jenom v pursující race racech. Ale myslím si, že Rockstaři by tady taky mohli udělat nějaký ústupky, protože už teď první věc se udělali, za mě very nice, tak samozřejmě změnili tady ty auto, které můžete vyhrát. Už to nejsou auta pouze z The Tuners updateu, ale i úplně kámo jakýkoliv prostě, jo. Úplně jakýkoliv auta už můžete tady vyhrát. Ale co by ještě mohli udělat? Tak by samozřejmě mohli dát i jináčí challenge, jo. Nejenom podat vyhrávání závodu v této jedné kategorii, nebo respektive dvou. Máme tady tyhle Pursuit a ještě jedny Nassenem, teď jak se přesně jmenuje. Každopádně mohli by tam dát i nějaký jiný výzvy, jo? Třeba vyhrát nějaký slipstreamy nebo cokoliv, jo? Držet se třeba 10 sekund ve slipstreamu. To si myslím, že by taky vůbec nebylo od věci a trochu by to oživilo ten gameplay. Když tak schválně napište váš názor do komentářů, jsem docela zvědavý, co si o tom myslíte vy, protože já si myslím, že by to určitě stálo za zkoušku. No i západové, děkuji, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, tak klasicky, pokud jste nový, nezapomeňte na odběr srdečkem, ať vám myslím teče, po případě za lajko jsem mega rád a my se vidíme u dalšího videa. Sám Lachty a zatím, čau čau.